boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně vítám u vašeho kompasu na nadcházející měsíc. Mám tady připravené karty duše, tarot keltských draků, mám tady po ruce sadu andělů hvězdného Avalonu. Jelen Vapity je tu jako ochránce. Zapálil jsem si už uhlík, protože jsem přivolal i energii bílého bizona, což je vykuřovací směs, která se snaží vytvářet energii porozumění. Je to také směs, která se používá pro očistu po různých konfliktech či hádkách, ale navozuje také mírumilovnou energii, kdy potřebujeme sjednotit různé úhly pohledu. A já jsem cítil, že ten bílý bizon nám trošičku zjemní energii toho jelena Vapity, který nás vede do takové dominance. Mám tady připravenou tu směs a počkám ještě, než se mi ten uhlík rozpálí. No a zatím si zamíchám karty duše a podíváme se na to, co ve vašem případě v tom měsíci září je třeba vyloupnout. Jaký špatný duch v podstatě musí odejít, aby se vám ulevilo. Ty karty nám vlastně něco k tomu povědí, napoví nám. Musím říct, že vykořovací směs bílý bizon je hodně výrazná. Je hodně kořenitá bylina. Že tam jsou hodně cítit tóny jalovce a peleníku. Tak, se dám balíček dál. I cítím, že mám vytáhnout 10 karet. Začneme vykládat, tak já na uhlík už nasypu trošičku té směsi, ale protože je hodně výrazná, budu opatrný. No už to voní. Tak pojďme se podívat, co vám chtějí říct karty. Zbývají nám 4, zatím odložím stranou. Je tady vidět určitý přesah ve vašem jednání, že to, co
děláte, má hlubší dopad na lidi okolo vás, na společnost jako takovou. Jenom jste v poměrně silném zápřahu běhu, že si vlastně neuvědomujete, co se všechno kolem vás děje, co všechno je na vás navázané. Je tady cítit přímá komunikace s něčím nebo s někým, co je ve vaší dimenzi, co jste schopni navnímávat, s čím jste schopni komunikovat, ale jinak se ten život jeví jako šmouha. Ten proces, kdy odevzdáte svého špatného ducha, je spojený s tím, že vás určité situace přizvou do meditace, do hlubokého vnitřního ticha. A v tom tichu nastane ta příležitost odevzdat to nevyhovující. Mohla by to být pro někoho forma nějakého pobytu v ústraní, v lese, na chatě, ale předpokládá se tu určitý díl věnovaný své samotě. Je tady cítit, že se osvobozuje něco, co bylo dlouho potlačováno tím, že se v podstatě nahlédnou skryté věci, skryté stránky vaší osobnosti. A přestože jste tu předtím hodně komunikovali s tím, co vám bylo k dispozici, tak tady se teprve rozprostíráte do toho bytí a v tom bytí je možné určité věci opustit. Tím se v podstatě ozdraví váš vztah k sobě samému, ke své vnitřní bytosti. Vy si přestanete být překážkou. Kde jste vy na počátku mohli být unavení, kde se mohla únava odrážet ve vašich očích, ve vašem výrazu, a tady, jako kdybyste začali vyživovat svého ducha, svou duši. Přivede vás to k většímu uzavření, kdy si pro svou ochranu nastavíte nějaké limity, kdy si uděláte prostor pro to, abyste mohli v klidu odevzdat všechnu strusku, všechno, co je nevyhovující. A je to také vytvoření prostoru pro vnitřní kontemplaci. Vy získáváte mnohem víc, když pozorujete, než když hovoříte, než když se zaměřujete na druhé. Je tady také vytvoření prostoru pro osobní proměnu, která zůstává skrytá zrakům lidí. Tohle je forma v podstatě zasvěcení. Je to spojení s nějakými archetypy v sobě. A když se podíváme dál, tak je tady karta takových kotrmelců, kdy vlastně toto je nutné, aby se zastavily letopády ve vašem životě, že toto je předpoklad pro to, aby skončilo nepříjemné období, ve kterém jste se řítili hlava nehlava někam, ve kterém jste nebyli schopni určit, kde je dole, kde je nahoře. Trochu mi to teď připomíná postavu astronautky ve filmu Gravity, kdy vlastně byla odstřelena do vesmíru a kdy se ve svém skafandru točila a nebyla schopna udat svou pozici. Je to možná celkový jakoby dojem, který můžete mít, nebo který budete mít ten měsíc. No a tohle je cesta, která vás sklidní, co znamená
ten astronaut by se vlastně měl zastavit a měl by být schopný určit svoji pozici, kde se nachází, co tam dělá, jak se k němu dostanete. To znamená, vy vlastně vytvoříte energii, kdy ostatní k vám budou moci zaujmout nějaké stanovisko. Ostatní už nebudou v energii jakési šmouhy. Musím říct, že dneska jsem na tu vůni velmi naladěný. Že tehdy, když člověk není v té energii pochopení pro druhých, kdy nechce rozšiřovat úhel svého pohledu, ta vůně mu může být hodně nepříjemná. Pojďme se podívat na to, co vám to ještě přinese, když se naladíte na své nitro. Co se změní? Jednak tady dostáváte informace, že ve vašem případě tu hrají roli vlivy minulých životů na tom, jak se cítíte, na tom, co děláte. A hlavně se to může týkat zdravotního stavu, protože pociťujete limity svého fyzického těla. A víte, že je čas na vnitřní uzdravení. A že víte, také tu informaci už máte. Máte už delší dobu, že to, co je uvnitř, se nutně odráží v tom fyzickém těle. A vy víte, že musíte vyživit svého ducha. Takže tady nám karty potvrzují to, že je potřeba zažehnout vnitřní světlo. Je tam potřeba vnést hodně víry a poslední karta odkazuje ke geometrickým tvarům, posvátné geometrii. Může to být navázání vztahu se symboly zasvěcení, kterého už máte a které jste třeba dlouho nepoužívali. Vrací mě to zpátky do minulosti. Je to cesta rozpomínání na vědomosti, které jsem také měl. Tím, že ten Jelen Vapity říká, že je třeba vyříznout špatného ducha, chodí mi tu u vás vyříznutí nepodstatného a uvědomění si svých vědomostí a znalostí, které se mají vrátit do vašeho života. Zasvěcení pro vás může být krok k rozpomínání si na tyto znalosti, vědomosti a může to být krok na cestě k uzdravení, na cestě k vnitřnímu prozření. Mám za to, že Jelen Vapity vám přináší zprávu o uzdravujícím procesu fyzického těla, že váš duch, takový, jaký ho máte, vlastně vytváří tu energii vašeho zdraví. Takže pokud vás v tom zdravotním stavu něco trápí, zkuste se na něj teď podívat jako skutečná souvislost toho vnitřního a toho vnějšího. Já když se na vás ladím, tak cítím, že i tenhle ten výklad pro vás může být něčím ozdravný, že jeho energie můžete nadechovat a přizývat do svého energetického systému. Takže už jenom to, že se na něj díváte, pro vás může být hodně léčivé. Tak. Pojďme se nyní ještě podívat na vzkaz karet. Co to pro vás je? Pro měsíc září.
je vidět, že se odpoutáváte od původní rodiny. Je vidět, že se tu odpoutáváte za účelem dosáhnout své cesty nebo cíle své cesty. Přičemž víte, že je to velmi zdlouhavý proces a že energie rodiny nebo vazby na členy rodiny vás mohou odvádět od toho, co chcete udělat. A vy tady hledáte rovnováhu, hledáte souvztažnost, jak by to mohlo fungovat, ale když nevychytáte tu zdravou rovnováhu, hodně se vám to rychle vrátí, jako kdyby vás někdo smečoval míčkem. Vám dělá energie pospolitosti celkem radost, ale to odseknutí a to ústraní je pro vás v podstatě takový předpoklad, nutnost. A lítost by vás v podstatě neměla teď tahnout zpátky, protože si tady skutečně snováte svůj nový vlastní osud, nezávisle na té skupině. Na co si máte dát pozor, je jenom, aby to nebylo přikrášlením vašeho ega. Je v tom potřeba poctivost, je v tom potřeba pokora. A pokud máte volit nějaký nástroj harmonizaci toho, tak je to hudba. Takže to cítím velmi dobře, že jinak ty plány máte posvěcené. Tak to je paráda. No a jako závěrečnou kartu pro měsíc září bude karta Anděle hvězdného Avalonu. No než domíchám balíček karet, tak nezapomeňte, že mě můžete také sledovat na Facebooku, Twitteru, Tumblru, Redbubble, na Google+, či Instagramu, abyste získali plastičtější obrázek. Nezapomeňte se registrovat na mých webových stránkách, pokud chcete vstoupit do Kudikamu zdarma. No a poselství. Ika máš rozpuštění velkého zármutku. Co je pro tebe nepřijatelné? Co všechno už nejsi schopen ve svém životě tolerovat v podstatě? Dívej se skrze temnotu. Neboj se té temnoty. Jako se nebála hrdinka ve filmu Gravity. Samozřejmě prožívala svůj strach, ale rozdýchala ho. Uvědom si klíčení bytostného já. Prociťuj svůj žal, starosti a pod ochranou Ikemáše prodýchej svůj stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, bášeň, sex. A já cítím, že ten Ikamáš vám vlastně dává prostor pro rozpuštění vleklého a dlouhého přetrvávajícího zármutku. Že jsou věci, které jste si nedokázali prosmutnit, které jste nedokázali procítit ve své hloubce. A ten čas nadchází a vy pod ochranou toho Ikamáše máte prodýchávat svůj stín. To je to, o čem jsme hovořili v těch kartách. Máte prodýchávat svůj stín. Ano. Takže se nebojte. Vy to zvládnete. No a ještě než zakončíme tento výklad, tak tady přidáme trochu vůně bílého bizona a nalaďte se na všechny léčivé energie těchto karet. Namasté.
deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.